Čus, já jsem Šubrejka a dneska tady mám Šubrejko z Minecraftu s Martinem. Ahoj. Konečně tu máme další díl z Breeding Simulatoru. A ještě předtím, než se to vrhneme, já už to tady radši rovnou despavnu všechno a rovnou tady uděláme to, že tady teda dáme, že stop farm spavning, jo. Aby si tady přestali teda spavnout zvířata tady v té základní zóně, protože oba dva už máme prachy na ten druhou zónu. No, možná dělá klíč. A mám klíček. Zase. Oh. Nice, tak ukáž teda, jak bude vypadat tahle ta Arctic zóna. Oh, co to je? Kámo, je ty! Co to je? Tady nějaký další yeti, Yeti. Wow, takže já jsem si myslel, že v téhletý zóně nebudeme jako krmit yeti je. Nebo rozmnožovat yeti, ale budeme tady třeba, nevím, mít tučňáky nebo něco takovýho. Ale to jsem fakt ráně nečekal teda, abych se přiznal. No nicméně, dneska se teda budeme tady zase pohybovat v této zóně, doufám, že se vám bude velice líbit, nezapomeňte to like, to znáte, jo. A když tady bude, dejme tomu, třeba 1000 lajků jako vždycky, tak to bude vážně parádička a jo, budete mít taky třeba takhle děti v Minecraftu. To každý chce, já vím. Já myslel, že... Co? Já myslel, že tady budou prostě tučňáci, že tady bude Club Penguin. Ne, že tady bude sakra yeti. Club Penguin? No, to by bylo dobré, kdyby byl Club Penguin, co si budem? Ano, kdo si vzpomíná na Club Penguin, napište do komentářů. Přesně tak, jinak Martine, ve prostředku máš tady to. Nevím, co to sakra je, ale je tady nějaká budka, kde to jako... Máš napsáno welcome tady na začátku a máš tam i hodiny, které jdou pospátku. To je divný. Počkej, ty hodiny jdou pospátku? Jo. No vlastně. Co to sakra? Nevím, co to sakra je, jako je, no. Ale, okej, musíme se teďkom teda našetřit nějaký prachy. Mám teďkom už momentálně 2800, takže já si jdu momentálně teďko koupit nějakého toho dalšího peta. Tak uvidíme, co momentálně dostanu. Musím říct, že ten simulátor je zatím teda čím dál tím divnější a divnější teda jako. Co? To jsou nový peti, kámo, co to je? A dává mi to luck. To je dobrý jak svin, kámo. Až to na chvilku uvidíš, tak se jaký bude říkat, jako co to sakra je. To už ti říkám teďka. No, já se ti nedivím, zvlášť když tady máš ty yeti, že jo. A také trošičku problémíček je ještě i to, že možná za chviličku dám despaven, protože oni jsou i s těma dětmama a ty nemůžeš mu dát nic jako dělat, že jo? Jo, jasný, no tak to teoreticky pokud až si ne... Prosím, nepřidávej prachy? Jako taky čumím a já spíš čumím na to, že proč mám na 3800. A to ti jenom přidáš se všechny prachy za mě? Ne, já dostávám, kámo, tisícovku už. Počkej, s tím lakem. Jo. Čuč, teď jsem dal 5. Co? S tím lakem já dostávám 1000 za jedno. Wow. Já jsem 400. Tak si bych si jako... Počkej, proč mečko přibyly nějaký další dvě věci? WTF, já jsem teďko nikoho nebreedoval. Moment, takže... Ty jsi teďko breedoval, že jo? Ne, já jsem dostal svoje 400. Ale teda, já půjdu koupit vejce. Teď jsem nic nedostal právě. Moment, já dostal 1000. Moment, já ti to tam despavnu. Jo. Bude to jednoduše, já stejně potřebuji teda jídlo pro zvířata. Ale... Začíná mi to připadat trošičku zvláštní teda, jak to tady teda jako je dělaný. No uvidíme, jak to jako dopadne, no. Pane, vypalte, já si jdu otevřít vejce. Pardon, pane. Ty máš to samý. To je hustý. Co to je? Z tohohle jsem dostal luck. Jo, to je luck 2. Ale nice. To vypadá mega. Viď, já mám takový, no, jak růži, že bych měl, která lítá, jak přijde. No, já si taky zkusím ještě vzít teda nějakou další věc. Čekám na Martina, jestli tam teda nabere nějaký věci. A jo. Uvidíme, co to? To je K9! To je K9! To je z čeho? Z Doktora Who? Aha! No Martin si říkal, že proč tady je sakra Doktor Who mod? Tak tady to vidíš, Martine.
evidentně budeš moct mít pety z Doktora Who. Jdeme rovnou tady vzít nějakou další věc, ještě mu dát dalšího peta. Hele, DeLorean. Vážně? A to je jedno a to samý, jo, to zase, jo. Takže DeLorean nebo K9, jak říkáš. Co to je? To je na speed tohle? To je speed. Jo. A co mě ještě teda zbývá? Les Hungry jednička. Tak počkej, tak poslední věc, schválně, jestli bude Les Hungry nebo ne. Ne, mám zase speed. Tak nic. O, co se dá dělat? Jdeme vydělat peníze. Jinak teda tam ten K9, jak říkáš, nebo DeLorean, mi dává možnost, že můžu breedovat více zvířat najednou. Co? Což teda reálně trochu jako nechápu, jak to bude fungovat, ale dobře. Stejně budou furt breedovat. Že můžeš dát jako do, jako více najednou? Takže jako, budou jako grupáče? Asi, já nevím. Ale zní to sakra divně. No jako jo, no, proč bych sakra chtěl dělat grupáče v Minecraftu, teda jako co si budem. Jako zajímá mě, co autoři tyhle ty mapy měli a chce to taky. Jo. Asi tak. Je to velmi divné teda, co si budem. Šmatý jetiové, jak dělají pořád neustále, tak ten zvuk boha. Jako zajímá mě, kdo to sakra nahrál, tady ten zvuk. Jo. To je fakt jako divný. Boha. Dobrý. Hele, já už mám 10 táců. Ty máš taky vlastní lak už, viď? Já už mám lak, no. To je právě dobrý. Právě snažím spojit dva dohromady. Spojit dva dohromady? Právě se despawnuli, nice. Ok, já mám 11, tak já jdu teda se pokusit získat teda posledního peta. Kolik vůbec potřebujeme na další zónu? 25 000, to zase není tak nějak extra jako těžký. To si myslím, že úplně v pohodě jako dáme. Já mám zase dalšího K9, nebo já nevím, jak on se jmenuje, to možná... K9. On vypadá ale trošičku jinak. Ale je to taky z Doktora Who určitě. Počkej, to co jsi dostal? Nějakýho taky... Co to je? Jo, Les Hungry už mám. Hele, čuč. Ne, počkej, co tam máš? Tamhle další ten pes. Počkej. Tady jakože sedí. Jo, K9 akorát trošku vylepšený, já nevím. Nevím, prostě sedící K9. A nebo to bude ten pes z toho z Jimmy Neutrona. To by taky mohl být. Co si budem? Je, dostal jsem speed. Oh, nice. Teď to ječíš taky otevírám, tak, co ještě potřebuju? Potřebuju less hungry a more animal feed. Jo. A dostal jsem silverfishku. To je... Less hungry. Sakra, nemám zase jídlo. Dostal jsem další silverfishku. Nevadí. Otevírej to hezky pořádně. Luck. A já nemám prachy. No, já se jdu teďko nabrat teda animal feed, protože potřebuji právě něco. Dobrý, to stačí možná. Stak a něco. To bude podle mě nějakou určitou dobu určitě stačit. Tak, jdeme na to. Jdeme zase tady množit yeti je hezky parádně. Bože. Yeti, to je takový zajímavý skloňování. No ale jako jak to chceš jako jinak skloňovat? Já právě že taky nevím, ale jako zní to zajímavě. Debe množit yeti. Ho. No. Akorát to zase zní, že to je jako v jednotném. No právě. No co si myslíte v komentářích, yeti nebo yeti, jo? Jo, napište váš názor na tuto problematiku. Ano. A hlavně růžové yeti, to by mě jako taky zajímalo, jako kdo sakra vymyslel. Proč máme růžového yetiho? Kolik vůbec mám peněz? 17 000, ty krásy, za chviličku už bych měl mít teda na novou zónu, díky bohu za to. Na tu další zónu, ta je za 25. Jo, přesně tak. Co se teď tady koukám a já teď jdu otevřít, aby jsem si otevřel to další. Yes, dostal jsem auto! Máš DeLorean.
Máš DeLorean nebo co máš? Ne, ne, to není DeLorean, to je doktorovo auto a právě že tohle to je, myslím... Ne, tohle to je myslím, že třetího doktora, pokud si vzpomínám dobře. Takže já se proto určitě kouknu. Já jsem si právě myslel... Pamatuju si to hlavně díky jednomu YouTube-u. Jaj, aha. Na doktora, na pána času. Ukáž, počkej, město vymnoží, auka. Ukáž autíčko, kde máš autíčko? Jo, tady, žlutý je, žlutý. Oh, aha, to je nice. To je nice. Je to velice nice. Ale už mám skoro 25 táců. Jo, ty už to máš na tu další zónu. Nice, 25 tam je. Oh, parádička. Takže v podstatě zase to teďko jakoby stojí na tom, že Martin teďko potřebuje zase vydělat peníze, že? Nebo ještě potřebuješ tak. Ještě něco? Ne, taky už máš všechno, koukám. Právě že auto mi odemklo to poslední. Oh, nice. Ok, tak já bych to tady asi tím pádem taky asi zase zastavil. Počkáme teda, jestli než Martin si zase vydělá peníze. Vím, že tyhle ty díly z těch simulátorů jsou většinou takový trošičku kratší. Vím to, ale tak je to zase taky možná lepší, než kdyby jsme z toho dělali nějaký jako jedno obří video, za co si budem. Takže asi tak... No. Právě že kdybychom se pak koukli prostě na ten graf toho watch timeu, tak prostě jenom v půlce prostě jenom ten pokles. Právě jako to by bylo takový na prd. Ale takže tak, hele, lidi, uvidíme se příště u dalšího pokračování, kdy teda půjdeme teda asi do pouště, předpokládám, nebo koukneme se v podstatě, můžeme se kouknout, kam půjdeme příště. Aha, to tady není napsaný. Area 3 jenom. OK, lepší než Area 51. Dobrý, takže uvidíme se příště a zatím se vidíte. Zatím, čus. Ahoj.